Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 65, 45, 37, 76, 62, 27, 1, 73, 33, 59, 63, 4, 9, 35, 21, 26, 56, 34, 49 a číslo 68. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 5, 6, 8, 0, 1 a 5. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.